Ahoj, vítám vás u dalšího videa z Pálje. Dneska se podíváme na to, jak nejefektivněji zvyšovat reputaci u vesničanů, protože ta reputace je poměrně důležitá. Bez té reputace nebudete dostávat další questy a samozřejmě jsou za to i nějaké ty dárečky. Takže se na to dneska podíváme, protože si myslím, že by se mohli najít hráči, kteří by s tímto mohli mít problém. Já osobně na začátku, než jsem si zjistila nějaký informace, než jsem si to začala všechno studovat, tak jsem těm vesničanům vlastně nabízela všecko možné, co mám v inventáři a to, co si zrovna vzali, to si vzali. Jo? Ale potom se ta reputace, pokud jim dáváte takovýto smetí, když to tak řeknu, se může strašně táhnout a potom, když už nemáte questy, protože třeba já jsem zasekla na, jedno, na tom prvním účtu s questama, tak už jakoby nemáte další, jo? musíte furt jako farmit, farmit a farmit a kdyby jsem se nezasekla těma reputacema a dávala jim od začátku kvalitní věci, kvalitní dárečky, tak bych mohla mít nějaký kvestíky už zase. Takže se na to dneska mrkneme. Já, protože jsem byla hrozně líná si vypisovat uh, nějak, jakoby svýma slovama, tak vám přečtu to, co vlastně ohledně tohohle píše Gamepedia a potom si... Ukážeme takovou strašně šikovnou tabulku, strašně šikovnou stránku, podle které se můžete řídit, a následně si to i otestujeme. Takže vesničanům můžete dát předměty, které posílí jejich přátelství a případně i romantické city. Každý den může být každé NPC obdarováno pouze jedním předmětem, a tato možnost se resetuje ve 21 PST. PST je pacifický čas, takže když to převedeme na náš evropský, tak je to v 6 hodin ráno. Takže každý den od 6 od rána do dalšího dne do 6 do rána můžete dát každému tomu vesničanovi jeden dárek. Ne všichni vesničané si vezmou všechny předměty v závislosti na jejich osobnosti, mohou mít větší či menší zájem o to, co jim nabízíte. Například tyž je výrobce nábytku a často přijme řemeslné materiály a krmivo, zatímco gel je krajčí a obvykle bere látky nebo inspirativní ryby a brouky. Dále tady máme požadavky vesničanů. Každý týden budou mít vesničané až čtyři předměty, o jejich získání vás požádají. Ty můžete zjistit tak, že se jich zeptáte na nápovědu k dárku, nebo se občas některý vesničan podělí o informace o týdenních požadovaných předmětech jiného vesničana. V průběhu týdne jí můžete dát pouze jeden z každého požadovaného předmětu. Když se podíváme tady u těch vesničanů, tak tady máte vlastně týdenní přání. Tohle je to tlačítko, které vidíte. Tak, to je to tlačítko, kterým se můžete poptat na ty dárky, když si nevíte rady. Oblíbené a milované. Každý týden budou mít vesničané také dva oblíbené nebo milované předměty, které chtějí. Podobně jako u žádostí je lze zjistit v rozhovoru a dotazováním se vesničanů na nápovědy. A zdar. E, <laughs> asi tam našla parťáka. Uh, dobře, tak uh, pokračujeme. <laughs> Stejně jako u žádostí mohu mít během týdne darovanou pouze jednu z každé položky. Uh, Parťák mě opustil. <laughs> tak uh, teď si ukážeme uh, takovou strašně skvělou nápovědu, kterou používám já. Tak, teď v tuto chvíli se díváte na Gamepady, kterou já naprosto miluju. Gamepedia je stránka, kde já čerpám veškeré informace. Nemá tuto stránku pouze Pália, Gamepad, na Gamepady najdete spoustu dalších her. Takže když já si nevím, ze čím rady, napíšu to do Google, Google mi vyflusne tadyhle Gamepady a okamžitě čerpám informace. Jak si můžete všimnout, máme tady teď Ashuru, ale jsou tu všichni ostatní vesničané, je to podle abecedy. A když se podíváte na tento pravý sloupeček, tak tyhle všechny věci jsou Ašurovi oblíbené. Ty, když mu dáte, samozřejmě si je vezme, ale není to úplně topka. Jo, všechny tyhle předměty můžete dát Ašurovi. Tady ty můžete dát Aunimu a tak dále této levé kolonce už jsou takové ty vzácnější předměty. Můžete si všimnout, že jsou dva tmavě šedé a dvě světle šedé. Největší počet bodů do té reputace by vám měla dávat ta tmavě šedá. Nejlepší na této stránce je, že se opravdu obnovuje. Já jsem v neděli měla úplně jiný u těch všech vesničanů předměty, tady ty, ty víkendové, než jsou dneska. Takže opravdu se to obnovuje, což je fakt skvělý, vůbec jsem to nečekala. No a když si samozřejmě nevíte s něčím rady, tak si stačí to otevřít. A tady, když třeba nerozumíte anglicky, tak si to přeložíte do češtiny, jako to dělám třeba já a ona ta čeština, nebo ten překlad není úplně dokonalej, ale pochopíte to z toho, jo? Tady to máte stříbrný losos, je běžná ryba v pálvi, kterou lze večer a v noci chytit v řekách vesnici Kilima bez návnady. Takže je to opravdu strašně skvělá stránka, hrozně vám pomůže. Takže kdyby náhodou jste s někdo s něčím třeba neviděl rady a já se totiž nevždy všimnu všech komentářů, protože někdy mi vyskočí upozornění, někdy ne, Někdy mi vyskočí tolik upozornění, že uh, si to odfajfknu, protože mi to tam strašně vadí, s tím, že se na to podívám třeba až večer doma a pak na to zapomenu. Takže kdyby náhodou jsem nějaký dotaz. Uh, přehledla, neodpověděla. Tak tady na té stránce najdete 99% věcí. Jo, zatím jsem nenašla snad jenom dvě věci, které jsem hledala, ale jinak jsem našla naprosto úplně všechno. Tuhle tu stránku já vám samozřejmě dám do popisku videa, někam si ji uložte, já ji mám tady nahoře uloženou uh, v záložkách, abych ji měla hezky po ruce, takže se tím letím můžete krásně řídit. Kon se podíváme, jak jsou obodované uh, různé ty možnosti získávání reputace. Tak, jako první se podíváme na budování komunikace. Komunikace je, tohle to můžete dělat každý e, vlastně herní den. Jo? Jakmile zakokrhají kohouti, vesničané se probudí, můžete si s nima popovídat. E, popovídání s Vesničanem vám dá dva palce. Tak, dále se podíváme na ty oblíbené předměty, což je vlastně v té tabulce ta pravá strana. Já tomu říkám smetí. Já tu mám připravený uh, Čapa a Ašura mám pocit, v tuto chvíli spí, ale zkusíme mu to dát, uvidíme, jestli to půjde. A on se zrovna vzbudil. ou, oh, tak ty jdeš zrovna včas. <laughs> tak, dáme Ašurovi uh, ten obyčejný. A můžete si všimnout, že za to dostanete další dva palce. Teď se podíváme, jak velký rozdíl je mezi tím světle šedým a tím tmavě šedým víkendovým přáním. Mám tady světle šedou perlu pro jela. Tak já mu dám tady takhle perlu. A dalo nám to 20 bodů do reputace. Tak teď tady mám tenhle tmavě šedý, uh, tohle tmavě šedý rajče. Tady se ho zeptáme. To má to síc. Oh, OK. Takže se podíváme, kolik dostaneme za... Jo, tady vidíte i v levém rohu u toho rajčata, že tam je palec nahoru. Takže mu dáme rajčátka. A kolik za to dostaneme? Dostali jsme dva palce plus uh, pět bodů. Takže si to ještě jednou schrneme. Komunikace je za dva ty palce. Oblíbený předmět je za dva palce. Potom ten uh, víkendový předmět, který není úplně ten top, tak ten je za 20 bodů a pokud se trefíte vlastně do toho uh, víkendového přání, které ten vesničan chce, tak dostanete dva palce a 5 bodů. Vždycky je důležitý si uh, u těch věcí, který si připravíte, tak ještě se přece jenom toho vesničana zeptat, Ať mu dáte opravdu s jistotou to lepší. Samozřejmě to nemusíte takhle hrotit, můžete s nimi normálně jenom kecat, nebo jim můžete dávat jenom to oblíbené, to smetí, jak já tomu ráda říkám. Je to na vás, jak, jaký způsob vlastně té reputace zvolíte. Já osobně se snažím dávat vždycky to, co si přejou, co nejvíc, ale když zrovna nemám, protože někdy jsou to fakt jako šílený přání, jako třeba vzácná ryba, takový ten vzácný mečoun a takhle, tak uh, uh, jakoby to pak tu nehrotím a dám jim prostě to, co mám, jo, ale snažím se jim dopřávat to, co si přejou. Tak a protože jsem si zapomněla stopovat čas, jak dlouho natáčím a nevím, kolik ještě mám času, protože zase nechci úplně dlouhý videjko, tak dneska se na kvestíky vrhat nebudeme, vrhneme se na kvestíky až Uh, nevím, asi až ve, ve čtvrtek, protože zítra máme trošku jiný program tady na páli, to se dozvíte na konci videa. Ale všimla jsem si, že byl pod jedním videem komentář, zda vám ukážu i první účet. Tak, budeme navštívit packu, ale ještě než ji navštívíme, tak uh, připomínám, že máme založenou komunitu s názvem Dragons. Pokud byste chtěli do komunity, tak mi napište buď na Instagram, který najdete v outru. A samozřejmě taky v popisku videa je tam link, tree, přes který se na můj Instagram dostanete. A nebo pište do komentáře. Pokud si vás nevšimnu, prosím vás, uh, spamujte klidně v dalším videu, jo? Nebo když si nevšimnu komentáře, zkuste napsat na Instagram. Pokud si nevšimnu na Instagramu, zkuste napsat na, uh, pod, do komentáře. A klidně pište pod více videí, pokud si vás nevšimnu. Někdy se může stát, že opravdu si nevšimnu. Není to, že bych vás ignorovala úmyslně, ale prostě někdy... Uh, Buď, buď, mi nevyskočí upozornění, nebo mi jich vyskočí strašně moc naraz. Já to potom jedním tlačítkem všechno smažu a říkám si, že potom se na to vrhnu později a pak na to zapomenu. Jo? Takže klidně pište pod další video. Aktuálně můžete vidět, kolik nás tu je. Uh, mám tu oba své účty, je tu, uh, je tu Ryu, je tu její Eki. a teď tu vlastně máme nového človíčka, který si psal vlastně o pozvánku, takže doufám, že se jí tu bude líbit u nás. No a tady jsou ještě další dvě pozvánky, které čekají, až si holčiny přijdou a přijmou si je. Takže pokud budete mít zájem, pište vaše jméno a já vám to, jak vlastně budu moct, tak vám to pošlu. Tak, tohle je můj první účet. Já jsem tu teď trošku jako zasekla na questech, protože když se podíváme, když vám ukážu moje questy, tak ty hlavní mám dva. Tento quest, já nevím, jestli se mi podaří dokončit, protože já jsem si s ním furt nevěděla rady a když jsem googlila, tak jsem se dozvěděla z nějaký komunitní diskuze, že tento úkol hodně lidí nedokáže dokončit, protože vy vlastně jste vytáhli tento quest z vody rybařením. Pozor, je tu i spousta dalších uh, secret questů, který... Uh, se dají po mapě najít, jo. Takže pokud si myslíte, že máte všechno hotovo, uh, pokud neskoumáte přímo tu mapu, tak nemusíte mít všechno hotovo. Tak tohle vlastně vám zároveň s tímto questem, uh, jste dostali něco do inventáře, jo, já jsem ho moc nevnímala, ale podle lidí, uh, jste dostali něco do inventáře a hodně lidí ten, tu věcičku sežralo. A já si pamatuju, že já jsem s tímhletím questem taky měla nějaký jídlo v inventáři a taky jsem ho sežrala. Takže problém je v tom, že nikdo neví, kde ten předmět znovu vzít, protože spousta lidí neví už, co to bylo. <laughs> a tím pádem to nedokážeme dokončit. A ty questy se nedají ani jakoby zrušit, Abyste měli třeba možnost to znovu vylovit z té vody a vzít si ho znovu. Takže hodně lidí psalo na podporu, jak to má řešit. Zatím, zatím čekáme. Jo, takže tady díky tomuto questu já jsem zaseknutá a teď tu mám tento quest, kde vlastně potřebuju nějakého vesničana, se kterým budu mít friendship na čtvrtém levelu. Což ještě nemám, protože jak jsem, jak říkám, dlouho, dlouhou dobu jsem uh, právě chodila házla jim to smetí, takže se mi to nenaskakovalo tak rychle, jakoby by mi to naskakovalo, kdybych jim dávala ty lepší dárečky. Proto jsem se i rozhodla o to dnešní video aby pomohlo co nejvíce lidem, tak doufám, že pomůže. Doufám, že kdybych řekla nějakou kravinu a někdo měl více informací, tak klidně napište do komentáře, opravte mě, já vám to připnu, ať ať, ať se to ví. No, a pak tady mám Discovery questy. Tenhle ten jsem dostala teď v neděli za vlastně reputaci, že se mi zvedla reputace a tady tím questíkem už budu vlastně mít odtyž do mečku klíč. Tady mám vylovit uh, ještě tři Ankomon rybičky. To mě zaseklo, protože já chytám na červíčky, já už jsem tady rozmazaná, chytám na červíčky a červíčky mi, mi včera došly, takže jsem musela čekat, až se nedělají nový. A tady na ten quest už jsem byla unavená, to jsem si vzala asi v půl třetí ráno a říkám si, hele ne, už jdu spát. Tady si můžete všimnout, že mám level 36, myslím, že levelů je dohromady 400. Tady už si můžete všimnout, že mám lepší sekeru, lepší krumpáč, jo, prostě mám lepší nářadí. Tady si můžete všimnout, jak jsem na tom s má. tady mám klíč už od Ashury a tady budu teď kompracovat na klíči pro Eloizu, No, takže takhle to mám nějak tady. A teď konce pojďme podívat na to, jak vypadá náš domeček. Tak tady já mám hodně jakoby vyrobených věcí. Tady v té části já mám. Uh zahrádku. A si ji budu přesouvat na druhou stranu, protože fakt mě vadí, jak přecházím až dozadu k tomu jezdírku. Teď nic moc nepěstuju, protože nic moc nepotřebuju. Včera jsem sklidila vlastně oba dva záhonky rajčat. Tady to jediný rajče mi tady zůstalo, takže doufám, že ho sklidím už brzo. Tady mám vlastně takovýhle já nevím, jak to nazvat, já tomu říkám kompostéry pro červíčky, protože tam hážete jídlo a teď oni se vám tvoří červíčci. Tady v tom se dělají tyto zlatí červíčci, tady se dělají obyčejní červíčci, můžete v tom dostávat i hnojiva, jo? takhle získáváte v tom hnojivo, můžete ho buď používat nebo prodávat, můžete si všimnout, že těch 100 hnojiv se prodá za krásných 500, 500 těch goldů, takže dá se vydávat opravdu hezky, Minule jsem zmiňovala, že vydělávám pomocí tady těch kytiček a tady toho mechu. Z těchto dvou věcí já vyrábím toto. Je to vlastně takový boost na rybaření a já ho i prodávám. Já si vždycky třeba 5-10 nechám a zbytek prodám. Tady už mám takovou lepší truhličku, v ní mám takhle jídlo a plodinky. Mám v tom bordel, jo? Jídlo a plodinky mám i vedle. Tady mám takový jako altánek z vyše tady mám tu fontánku, tady si vařím jídlo, tady si můžete podívat, jo, jedno, jeden ten mech a jedna takitka a vlastně za pět sekund máte vyrobeno. Takže se to dělá hrozně rychle, máte za tohle všechno pět těch kusů a krásně se to prodává, takže tímhle tím vydělávám já. Recept už si nepamatuju, jak jsem získala, takže až se tam dostaneme na tom natáčecím účtě, tak to samozřejmě uvidíte. Tady mám druhý tady ten alzánek, tady mám takhle srnečka se senem, nebo jelínka se senem. Uh, tady mám takový posezení, tady je taková moje dílnička a tady v tom stanu mám takhle uh, skladiště. <laughs> jo, Tady mám dalších x věcí, prostě hrozně moc toho tu mám. Tady mám takovouhle, takovýhle, takovouhle pergolu. A teď se podíváme teda dovnitř, jak to tam vypadá. Tak. Já jsem si to tu přestavovala, protože já jsem dřív měla postel tady na té části, kde mám tu rybu a kuchyň jsem měla tady vpravo. Já jsem si to přestavovala, protože takhle se mi to líbí víc. Tady mám kuchyňku, tady budeme potom péct, ještě nemám recepty, ale budeme tu péct. Tady vaříme, můžeme si ukázat, jak se tu vaří, protože to je docela zajímavá věc. Tak dáme vařit a teď potřebujete tady v tom druhém stolečku si připravit časnek. Takže si připravíme česnek. Pozor, dá se to jídlo i spálit, takže Ježíši Kriste, mluvím a nesoustředím se. Ježíši, no já, já budu ticho. Dobře, není to tím, že potřebuji se soustředit, je to tím, že jsem prostě ve meno. Tak nevadí, <laughs> nikdo nic nevěděl. Teď tu ingredienci přidáme, zamícháme to, A za choku máme hotovo. Jo? Takže takhle se tu vaří, abyste viděli. Tady se připravují, jak jste si všimli, nějaké ty věcičky. Tady potom se mixují další věcičky. Tady nahoře mám kraba. <laughs> Na ledničce mám takovouhle nějakou štiku. Tady mám úhoře. Tady mám takovýhle nějakýho držko rybu. A tady nahoře mám vlastně medaily za rozšíření tého pozemku. Tady mám ty plišáčky, tady mám posezení, tady mám trofej. To jsem ulovila nějakého vzácného jelena s modrou aurou. Nádherný, lovila jsem ho věčnost, běhala jsem za ním jak šílená. A dva z toho jsem prodala, jednoho jsem si nechala. Tady mám šnečka, já ho takhle přiblížím. Káčkem, prosím vás, je fotomot, jo? Takže kdyby někdo chtěl fotit, tak písmenko K. Pravím takhle, už se otáčíte, levím fotíte. Tady mám kobelku. Tady mám takhle stojánek, kobereček, tu mám motýlka, kytičky a tady nahoře mám takovouhle rybku. No, takže takhle vypadá můj domeček. Myslím si, že je jako hezký, docela útulný. Ale do budoucna budu určitě předělávat, protože tam není jenom tento typ nábytku, je tam více nábytků, takže potom, až budu víc bohatá, tak budu kupovat recepty, budu si vyrábět uh, jiný nábytek. Já mám teď aktuálně skoro 8 tisíc, ale furt si nepřijdu bohatá, protože za 5 tisíc je to rozšíření inventáře, a zároveň je to spousta dalších věcí, které bych chtěla. Takže spíš šetřím, než abych to utratila, kdybych náhodou ty peníze potřebovala, abych to neutratila za něco nepotřebného, jenom protože se mi to líbilo. Takže to, takže tak. Jinak se můžete podívat, tady mám vlastně rozšíření o dva sloty. To rozšíření si kupujete v té City Hall, jak už jsem vlastně v tom jednom předchozím videu říkala, a rozšířujete si to vlastně tady těma Ritz. Jo? Pozor, je tu vždycky limit. Těchto těch obyčejných truhliček můžete mít na pozemku pouze 8 a tyhle ty lepší můžu mít na pozemku aktuálně pouze 3. Jak se jakoby zvyšuje ta kapacita, jsem ještě nepřišla, protože vím, jak se zvyšuje kapacita jiných budov, ale u truhliček jsem to, ne, ne, to neobjevila. Takže nevím, jestli ty truhličky jsou nějak jako jinak omezený. Až na tom budu tak špatně, že nebudu mít zase místo tam to dávat, tak to potom teprve budu zkoumat tolik, která by bylo k tomu tomu účtu. Já doufám, že se vám video bylo, doufám, že vám pomohlo, co se týče těch reputací. My se uvidíme určitě zítra, protože zítra začíná úplně první event tady na Páli. Takže se na ní budeme společně podívat, řekneme si co a jak, otestujeme si to, proskoumáme to, takže se máte na co těšit. Já se těším strašně moc, možná se tam na tom festivalu společně s někým potkáme. Dneska už se s váma loučím, zase budu ráda, když zanecháte v komentáři nějakou zpětnou vazbu. A pozor, všimla jsem si podle statistik, že má videa sleduje víc neodběratelů než odběratelů, takže pokud ještě nemáte odběr, budu ráda, když mě jim podpoříte. Nic vás to nestojí, je to jenom jeden klik a mě to hrozně moc pomůže. Mějte si krásně, děkuji za zahnutí, děkuji za vaši podporu a uvidíme se zítra. Ahoj!